třetí sobotu v září začíná slavnostním průvodem od kulturního domu Vinobraní pod Nechory. Máme tady krásnou tradiční akci slovácké Vinobraní pod Nechory. Je to pro nás takový svátek, je to jeden z takových největších svátků v roce, vedle hodů samozřejmě. Následuje po dvou týdnech, kdy přes 14 dny jsme měli zarážání hory a dneska tedy oslavíme začátek Vinobraní. Kdo dnes hraje? Hraje dvě kapely, je to cymbalová muzika Galán s primášem Vojtou Hodesem a naše klasika, jako vždy, a stejně tak, jako vždy, dechovka Bojané s vedoucím kapelníkem Staňou Esterků. No a pak je tady bohatý program. Teď právě slyšíte za mnou, zpívají děvčata z naší hudební školy. Bude tady takové pásmo, kdy vystoupí mužský sbor, vystoupí ženský sbor a na konci potom bude krásné pásmo Vinobraní, které si připravila místní chasa. První rada sa tu jeví, ta se týká vinej révy. Čtyřikrát hlavu měřme a potom opatrně řešme. Co pro vás znamená Vinobraní jako takové? Vinobraní je svátek. Já sám tedy vinohrad nemám, ale víno tedy dělám. Je to svátek všech tady vinařů, kteří pěstují víno, kteří mají tady sklepy, kteří tomu vínu dávají to srdce, dávají tomu tu lásku, která potom, jak doufám, je v tom burčáku a v tom výrobku vlastním vidět a cítit. A kdo má celou organizaci tady tohoto krásného dne na starosti? Obec je hlavní organizátor. Jsem opravdu strašně rád, že všichni ti lidé, já jich tady opravdu hodně, tak to pochopili naprosto bez problémů. Všichni se proukázali, my jsme všechno zkontrolovali. Kdo neměl test, neměl jak se prokázat, mohl se otestovat na místě. A kromě asi dvou nebo čtyř možná jedinců, kteří něco říkali o totalitě a prostě měli takové ty hloupé řeči, tak to všichni pochopili a všichni akceptovali, že prostě tato nařízení jsme si nevymysleli tady, že platí v celé republice a že prostě dodržovat musíme. A jak si tedy pochvalujete návštěvnost? Pochvaluju si to nesmírně. Ono to ještě v poledne to vypadalo všelijak, pršelo, tak jsme si říkali, no, jestli to lidi neodradí, ale neodradilo, je tady spousta hostů, je tady spousta lidí, známých tváří, které se k nám vrací každý rok a je to nesmírně hezký pocit. V čele průvodu jdou hotaři, kteří tuto funkci vykonávají od nepaměti. Za nimi krojovaní chlapci s ozdobenou májkou z devatera kvítí. Děvčata svými barevnými sukněmi dozdobují celý dlouhý průvod, kterému do kroku hraje dechová kapela. Letos tomu byli opět Bojané. Já tady mám dva šohaje. Jaká je vaše role dneska? Tak děkujeme za poklonu, že šohají, ale už teda radcovi trošku stárnoucí, ale naše funkce je dneska dělat hotaře. A co je funkcí hotaře? Hotař je hlídač vinohradů. A jak dlouho děláte tady tuhletu funkci? Tak tady jako tu krojovou funkci, že chodíme tady v kroji a děláme to tady při této slavnosti, děláme 13 roků už. Nechorská slavnost Vinobraní je tradičním prušáneckým svátkem, který má v kalendáři pevné místo. Stárek nám prozradil, že celý program se chystá 2 měsíce a spolupracují na něm všechny folklorní prušánecké soubory. Pásmo Vinobraní má své pravidla. Bohatě zdobená májka, 12 kolíků jako apoštolů, 12 básní jako měsíců v roce spojené s vínem, to vše patří ke slavnostnímu pásmu. Co je obsahem dnešního pásma?
Tak pásmo vinobraní se vlastně skládá z určitého daných písní a tanců vlastně, kdy my tancujeme kolem té hory, kterou jsme postavili, a vlastně znamená to, že od dnešního dne už oficiálně vlastně může se do vinohradu vlastně sklízet úrodu. Sám sklízíš úrodu nějakou? Já úrodu nesklízím, ale sklízí například můj bratr v Josefově, který má malý vinohrad, ale vlastně je to spíš takové symbolické znamení mrty vinaře, že už začíná to období vinobraní. Kolik vás bylo dneska na vystoupení? Dneska nás bylo 10 párů, tudíž 10 holek a 10 kluků. A užila jste si to? Ano, užila. Oslava vína a folkloru láká už mnohé turisty i cyklisty. Tato slavnost je v Nechorách největší a nejnavštěvovanější.